Welcome to the Voice of Jesus. Vítejte u programu Ježíšův hlas. This is part 4 about living food. Tohle je čtvrtá část programu o živém jídle. You know, we spoke about the things that we should really not be eating in the first program. V té předchozí části jsme hovořili o tom, co bychom jíst neměli. And today we're going to look at some things, go into a bit more depth about foods. A dnes se podíváme na některé věci blíže. So first I want to read something from the Word of God. Já vám chci nejprve přečíst něco z Božího slova. And a lot of people have argued with me about this. A já jsem měl mnohé rozhovory s lidmi na toto téma. So I want to explain it a bit. It's in 1 Timothy, A je to v 1. Timoteovi, chapter 4, 4. kapitole, verse 4 and 5. 4. a 5. verš. It says here, for every creature of God is good, and nothing is to be refused if it is received with thanksgiving, for it is sanctified by the word of God and prayer. 1. Timoteovi, 4. kapitola, 4. a 5. verš. Neboť všechno, co Bůh stvořil, je dobré a nemá se zavrhovat nic, co se přijímá s děkováním. Posvěcuje se to skrze Boží slovo a přímluvu. You know, when this was written, there was no processed foods in those days. Když tyhle verše byly napsány, pak tam ještě neexistovaly žádná ve velkém vyráběná jídla. There was no processed flours and sugars and other things and chemicals. Žádné upravené mouky a nic se nepřidávaly se do jídla, žádné chemikálie. It says here that if something was to put before you to eat, it says here you got to receive it with thanksgiving. A tyhle verše říkají, že pokud je nám předloženo něco k jídlu, máme to přijímat s děkováním. And you sanctify it by prayer. A posvěcovat to modlitbou. It's why we say prayers before we eat. We thank God for this food. A to je ten důvod, proč se modlíme vždycky před jídlem. Děkujeme Bohu za jídlo. And we sanctify it by the word of God and say, Lord, we ask you to bless it. A posvěcujeme ho skrze Boží slovo. Říkáme, Pane, prosím tě, posvěť a požehnej toto jídlo. Now, there's another thing about foods that we have to understand. Moderation. Co se jídla týče, ještě je další věc, kterou je potřeba si uvědomit a praktikovat, a to je sebeovládání. You know, our stomach is only about so big as our fist. Náš žaludek je velikosti zhruba pěsti. And by the time that our brain starts to tell that we're full, it takes about 20 minutes. A trvá asi 20 minut, než u jídla, než mozek zaregistruje nebo začne vysílat signály, že už jako máme dost. One of those good feel chemicals again in our brains working. A kdy znovu začne fungovat jedna z těch chemikálií v našem mozku, které nám navozují dobré pocity. You know, as we read before in Genesis, we talked about vegetarianism. A v Genesis tam se hovoří, nebo tam jsme četli o té části vegetariánské. I'm not a vegetarian. Já sám nejsem vegetarián. I eat all foods, A all meats. já jím všechno z jídla, včetně masa. I know that they say they've made a survey that vegetarians live longer. A jsou výzkumy, které říkají, že vegetariáni se dožívají dalšího věku. But for example, men who are over 50 should reduce their red meat intake. A muži nad 50 let by měli snížit váhu nebo množství přijímaného červeného, tedy hovězího masa. Because there is a very high rate of prostate cancer after the age of 50. Protože to ovlivňuje prostatu a muži po 50 jsou mnohem náchylnější k rakovině prostaty. One of the major killers of men today is prostate cancer. A rakovina prostaty je jedna z nejčastějších nebo nejvyšších příčin úmrtnosti mužů nad 50 let. You know, in Acts chapter 10, God says to Peter, he said, Peter, get up and kill. A ve skutcích v 10. kapitole 13. verš Bůh říká Petře, vstaň a zabíjej. He was saying basically there and then he said all foods are good. On před ním vlastně byly všechny ty různí tvorové a Bůh mu tam říká, všechno z toho je dobré. But remember this once again, what we read in Corinthians, he said all things can be helpful, but not all things are beneficial. Ale zase, když se potom podíváme do 1. Korinským, tam jsme to četli. Všechno mohu, ale ne všechno mi prospívá. You know, when I first came here, I first saw what you call zabíjačka. Já když jsem přijel do České republiky, tak poprvé v životě jsem viděl to, co nazýváte zabíjačkou. I never saw that in my life. V životě nikdy jsem nic that takového you would drink neviděl. this cooked blood. A tam prostě já jsem viděl lidi, jak tam prostě jí nebo prostě pijou tu vařenou krev. And then you'd have all the fat, the škvárky they called, isn't it? A potom všechen ten prasečí tuk, vy tomu říkáte škvárky. You know, I ate that when I first came here. A já jsem to všechno vyzkoušel, když jsem sem My body přišel. was so healthy and fit.
A protože já, když jsem poprvé přijel, tak jsem byl opravdu zdravý a byl jsem fit. And my body within that 6 months totally collapsed. Ale trvalo to pouhých 6 měsíců, než jsem z toho všeho skolaboval. You know, they did a test with this man who ate McDonald's 3 times a day for 1 month. A je člověk, který zkoušel McDonald třikrát denně, snídaně, oběd, večeře, měsíc. And after 1 month, he had a list of sicknesses and diseases in his body. A po měsíci prostě si vybudoval celý seznam zdravotních problémů. You know, I'm not saying anything against McDonald's or anything like that, but you use wisdom what you eat. A já si tady neberu na mužku jenom McDonald. Jde o to, že je na nás, my se můžeme sami rozhodnout, co jíst budeme a co nebudeme. You know, God has given us wisdom. We need to use that wisdom. Bůh nám dal moudrost a na nás je, abychom ji použili. I want to read a story for you from the book of Daniel. A chtěl bych vám přečíst ještě jeden příběh a ten najdeme u Daniela. And it's in Daniel chapter 1. V Danielovi v 1. kapitole. And it says here in verse 4, he said, children in whom was no blemish, but well favoured, and skillful in all wisdom, and cunning in knowledge, and understanding science, and such an had an ability in them to stand in the king's palace, and whom they might teach the learning of the tongue of the Chaldeans. Daniel 1. kapitola 4. verš. Přivedl mladíky, kteří nemají žádnou vadu. Hezkého vzhledu, rozumné, v každém ohledu vzdělané i chápavé, kteří jsou schopni sloužit v královském paláci a učit se chaldejskému písemnictví a jazyku. And it says in verse 5, it says, and the king appointed to them a daily provision of the king's meat and of their wine which he drank, so nourishing them 3 years, that at the end of they might stand before the king. A král jim nechal stanovit denní dávku z královského přídělu a z jeho banketního vína, aby je 3 roky vychovával a někteří z nich, aby sloužili králi. And then there was Daniel who said, Daniel proposed in his heart, this is in verse 8, that he would not eat the king's meat and drink his wine. A potom v 8. verši, protože mezi těmi mladíky byl i Daniel, a ten v 8. verši si vzal na srdce, že se nebude poskvrňovat královským přídělem a jeho banketním vínem. Actually, Daniel, for 10 days they had this fast. That they would only eat vegetables and fruits and drink pure water. A v Danielovi se taky popisuje půst, který trval 10 dnů a kdy vlastně opravdu se nejedlo nic jiného než ovoce, zelenina a pila čistá voda. And in verse 15 it says this, and at the end of the 10 days their countenance appeared farther and fatter in flesh than all the children which did eat the meat portion of the king's meat. A ten 10denní takovýto půst dopadl vlastně, jak dopadl by v 15. verši, Daniel 1. kapitola, a tady je napsáno, po uplynutí 10 dnů bylo vidět, že vypadali dobře a více při těle, než všichni ti mladíci stravující se z královského přídělu. And in verse 16, thus Melzar took away the portion of their meat and their wine that they should drink, and gave them pulse. Proto jim správce Melzar odnášel královský příděl i jejich banketní víno a dával jim zeleninu. Well, you know what? It just goes to show you there, this is in the Bible, that they started to do things with living foods. A tady je příběh v Bibli, který popisuje, co se stalo, když lidé začali přijímat živou stravu. I said in the other programs, we'll have my mother on these programs. A já jsem říkal už v předchozích dílech, že pozveme moji maminku. And you'll see a woman who's nearly 80 years of age and how well she looks. A uvidíte ženu, která má téměř 80 a vypadá velmi dobře na and she has more energy than all of us. A má energie za nás za všechny. And she's going to be sharing some of her things that she's done in her life to help keep her fit and looking good. A ona se s námi podělí o to, co jí v životě pomohlo udržet se fit a ve zdraví. You know, like I said before, we can eat all foods. A já už jsem to říkal, nejsme omezeni v žádném jídle. I want to give you something what I do. Ale chtěl bych se podělit s vámi o to, co dělám já. I think it's pointless to me to preach something that I don't do, right? Já si myslím, že je zbytečné kázat něco, co sám nežijí. Over 50% of my diet is fresh fruit and fresh vegetables. Více než 50% mé stravy se skládá z čerstvého ovoce a zeleniny. First thing when I do in the morning, I have this fresh fruit cocktail. A první, co snídám ráno, je ovocný koktejl. After drinking a glass of water. Nejprve vypiju sklenici vody. And I don't have any artificial substance or sugars in that food.
A do toho koktejlu já nepřidávám žádné umělé látky, žádná sladidla, žádný cukr. And because of all the sucrose and all the other vitamins in the foods, it keeps me going right up until after lunch. Ale protože tam jsou všechny ty cukry, které jsou přírodní, jsou obsaženy a všechny ty výživné látky, takže vlastně já jsem v pořádku nebo mám dostatek energie až po oběd. You know, you can try to eat these vegetables and these fruits, especially fruits in the morning. Try it on an empty stomach, maybe with just a little bit of a crisp one of those dry biscuits. Mm-hmm. Co je možné vyzkoušet? Čerstvou zeleninu a hlavně ovoce přijímat spíš dopoledne. Na prázdný žaludek nebo, pokud to nejde, tak s nějakým sucharem nebo nějakou oplatkou. It will help constipation. Protože tohle pomáhá proti zácpě. You'll have more energy. Dodává to energii. You'll look good. Budeme vypadat líp. You'll feel younger. Člověk líp vypadá, mladší se cítí, líp se cítí. And you'll see that you're creating a good habit for doing good things to your body. A samozřejmě si tvoří dobré zvyky, které jsou prospěšné tělu. That's why a lot of people feel suffering from chronic fatigue and they look older than they look. A jídlo je na vině nebo je v součástí problémů s neustálou únavou i s tím, jak vypadáme, že vypadáme starší, než bychom měli. You know, like I said before, this is the temple of the Holy Spirit. A já už jsem to říkal předtím, už jsem to říkal několikrát. God Toto wants je it well. chrám Ducha Svatého. Bůh chce, aby jsme byli zdraví. He wants it all to function the way He intended it to function. Chce, aby naše těla fungovala tak, jak On to s námi zamýšlel. And we are the steward of this body. A my jsme správci svého těla. And we've got to be good stewards. A správci bychom měli být dobří. Just like with our finances. Jsme správcové svého těla, svých financí. You know, the Bible says in Deuteronomy 8:18. A Bible říká v 5. Mojžíšově v Deuteronomiu 8:18. It says that it's the God who's given you health to get you your wealth. Že to je Bůh, který nám dává moc nebo zdraví k dobývání bohatství. So we see a lot of things all come from God. A tak my víme, že všechny tyto věci pocházejí od And He's Boha. just asking us, just look after it. A na nás je, abychom je dobře spravovali, abychom se o ně starali. Some good friendly advice is to get a medical every year. A další dobrá rada nebo dobrá věc je každý rok zajít k lékaři a na prohlídku. You know, I had a complete medical this year. Já jsem letos prošel kompletní I had lékařskou a prohlídkou, gastroscopy, včetně gastroskopie, colonoscopy. I had blood, urine, krevních testů, odběru moči. all of them. Prostě všechno, co bylo potřeba. And all were excellent results. A všechno to dopadlo dobře. So you should do that to find out what you need in your body. A tak tyhle věci jsou prospěšné k tomu, abychom zjistili, co ve svém těle potřebujeme. I want to talk to you about some things that are affecting our society here in the Czech Republic. And that's fats. Ale teď bych chtěl mluvit o něčem, co ovlivňuje nás tady v České republice. You know, A to jsou tuky. during the blood test, you always get your HDLs and your LDLs, which is your good cholesterol and your bad cholesterol. A součástí krevních testů je taky, když zkoumají hladinu cholesterolu, LDL And HDLs. a HDL. The HDL is the good cholesterol. HDL to je ten dobrý cholesterol, And you need cholesterol in your body. který potřebujeme, naše tělo ho potřebuje. Babies need cholesterol because their brain needs to be formed when they're young. Třeba cholesterol je potřeba, aby dobře fungoval mozek. But it's the bad cholesterol that causes the problem. Ale je taky cholesterol, který je špatný a ten v těle působí problémy. I can guarantee you, if you had a bad result in your cholesterol, in your LDLs, and you did something for 3 weeks, you'd have perfect results after. A jestliže ty výsledky nedopadnou zrovna nejlépe nebo dopadnou špatně, co se té hladiny cholesterolu LDL týká, tak občas stačí 3 týdny prostě dělat určité kroky ve svém životě a ty hladiny se upraví. And that would be number 1 is to reduce all the animal fats in your diet. Způsob, jak snížit ten špatný cholesterol v našem těle, je vyhýbat se živočišným tukům. Drink more. Víc pít. Walk at least between half an hour and an hour every single day. Denně chodit půl až hodinu.
and do some very light exercises. A přidat vlastně ještě nějaká lehká cvičení. And you'll see what would happen in 3 weeks. A tohle stačí dělat 3 týdny a uvidíte tu změnu. There'll be some amazing results. Protože ty výsledky jsou úžasné. Some things that I've written down here that would help. Avoid cheap oils. Já jsem si tu poznamenal ještě některé věci. Je dobré se vyhýbat levným olejům. Try to always use virgin olive oil. Je dobré používat zastudené lisovaný třeba olivový olej. Don't use margarines. Vyhýbat se margarínu. I read an article yesterday about margarine. Já jsem včera znovu četl článek o margarínu. All it is colored hydrogenated oil. Hydrogenated oil. That's all it is. It's grey actually. Margarine's grey and they put a color in it to make it yellow. Je to v podstatě upravený olej. Mm-hmm. A jeho bez toho, aniž by byl nějak dále upravován, nebo jeho přirozená barva je šedá. There's polyunsaturated fats. Jsou to nasycené mastné kyseliny. And saturated fats. A nenasycené mastné kyseliny. But what I want to talk to you is about monosaturated fats. Ale já bych chtěl hovořit o monosaturated fats. It is like, for example, oils from vegetables, from nuts, from olives. O nenasycených mastných kyselinách, they're the good ones. They're the good ones. O těch dobrých, což jsou nenasycené mastné kyseliny, jsou to oleje z oříšků, ovoce, zeleniny. And nuts. Mm-hmm. You know, and you'll see that all in the Bible. A všechny tyhle najdete v Bibli. Do you know what? Jesus lived under the law. Ježíš žil podle zákona. And you know what? He ate according to the law. A podle zákona se také stravoval. And as you can see in Leviticus chapter 11 and Deuteronomy 14, you see the things that you could eat and not eat. A v Levitiku ve 4. kapitole v Deuteronomiu tam jsou všude napsána věci, všude napsána jídla, která bylo možné jíst a která byla zakázána. I'll give you an example. You wouldn't eat a raven in compared to eating a chicken, would you? A třeba místo kuřete byste si asi havrana nedali. You know, we have a good choice today. A dnes máme možnost volby. And we can choose between white meats and red meats, fish. Můžeme si vybrat, jestli budeme jíst bílé maso nebo červené, jestli si dáme rybu. You know, I've said that I like to be a variety of different meats. A já jsem říkal, já mám rád všechny druhy i masa. But a Czech person would say, buček je buček. Ale Češi mi říkají, no buček je buček. The sausage is a sausage. Klobásu nic nenahradí. But you can't live every day on the sausage. Jenomže na klobáse každý den se přežít nedá. I mean, when you start to getting cholesterol and the narrowing of your arteries. Protože když když vám naskočí hladiny cholesterolu v těle a když se vám začnou ucpávat cévy, then you're in trouble. Pak je problém. And sometimes it could be a bit late. A někdy bývá už pozdě. Prevention is better than the cure. A tak prevence je vždycky lepší než léčba. So try to reduce some of those red meats and get some more white meat and fish in your diet. A tak zkuste omezit určité druhy masa a spíš se zaměřit na ryby nebo třeba na drůbeží. You know, I think one of the biggest lies that has fooled a lot of people is milk. A jedna z dalších takových lží, které oklamali spoustu lidí, je mléko. You know, they've done all these incredible advertisements about how good milk is for you. A máme mnoho reklam zaměřených na to, jak prospěšné je mléko lidskému organismu. And I did a lot of research myself and read surveys about milk. A tak já jsem studoval, co se týče lidského těla mléka, jak to je a jaké jsou výzkumy. And I'll give you an example what happened with us. When Samuel was born, he was breastfed until he was almost 4. 3.5? 1.5? Exactly. 1.5. A třeba Samuel, když se narodil, tak ten byl na mateřském mléku do roku a půl. And as soon as we started putting him on other milk, besides mother's milk, he got all the allergies and got all the mucus. A jakmile začal přijímat další mléko, kromě toho materského, tak začal dostávat rýmy a prostě zahleněný byl. And the thing was,
in cow's milk there's a substance called casein. A problémem v kravském mléku je látka kasein. And casein is used for glue. Protože z kaseinu se lze vyrobit lepidlo. And that's what's causing a lot of these allergies and a lot of problems in kids today. A to je jeden z důvodů, proč děti dnes jsou alergické a mají určité problémy. You know, the dairy company wants to make a lot of money. A mlékárny ty potřebují své zisky. And they don't care what they give to people. A v podstatě na ničem jiném nezáleží. And you could do your own study on milk. Co se mléka týče, můžete si to nastudovat sami. But I'll guarantee this, if you reduce milk in your life, you'll see there'll be a lot less mucus, sinus problems and allergies in your bodies. Ale skutečností je, že pokud máte vysoký příjem mléka nebo mléka a snížíte ho, pak to má pozitivní vliv na množství alergií nebo zahleněnosti, rýmy a takové. The last thing I want to share with you today A to poslední, o čem chci dnes mluvit, is digestion. je trávení. There is a huge problem today with digestion. A s tím, se způsobem, jakým nebo s vůbec procesem trávení máme dnes obrovské problémy. Cramping, bloating, constipation. Lidé buď trpí zácpou nebo nadýmáním, křeče. And it's the way they eat. A tohle je ale ovlivněno způsobem, jakým jíme. Sometimes it's not what you eat, it's the way you eat. Protože nevždy tyhle problémy přicházejí na základě toho, co jíme, Don't ever eat when you're stressed. ale na způsobu, jakým jíme. Make sure you eat and you masticate the food properly before you digest the food or you swallow the food. Když není dobré, nebo neměli bychom jíst, když jsme ve stresu. A když už jíme, měli bychom vždycky dbát na to, že to jídlo jíme v klidu, pomalu a řádně koušeme. And try to eat more times a day. Potom taky jíst častěji denně. And don't try to drink too much whilst you eat. Menší jídla, nepít tolik u jídla. Because that will also dilute all the digestive enzymes in your body, so it's harder for your body to digest the food. Protože samozřejmě, když přílišným přísunem tekutin v průběhu jídla ředíme kyselinu v žaludku, pak tělu se hůř tráví. Make your time of food a joyous time. A ještě jednu věc, ať je to čas jídla pro vás časem příjemným, radostným. Don't eat on the run. Když nejeste tím způsobem, jako že to jíte za běhu, za pochodu. I used to do that. Protože já jsem tohle dělala. And I suffered a great price for it. A zaplatil jsem za to. But, you know, thank God for His grace and His healing power. Ale díky Bohu za jeho milost a za jeho uzdravující moc. And His wisdom. Jeho moudrost. We can all be further down the road than what we should be. Protože každý z nás může být dál na té cestě, než jsme teď. In the finishing of this program, I want you to consider about getting some more living food into your lives. A tak na závěr tohoto programu bych vás chtěl povzbudit k tomu, abyste zvážili, jestli o příjmu, abyste zvážili větší příjem živé stravy. It says you choose. Volba je na vás. Life or death. Je napsáno, vy si zvolte, život Living nebo food smrt. or dead food. Jestli budeme přijímat stravu, která je živá, nebo která je upravená, mrtvá. We would like to hear from you. Rádi bychom od vás slyšeli. If these programs have helped you in any way, Pokud vám toto vysílání bylo nějak please prospěšné, drop us an email. prosím, napište nám Tell e-mail. us what you think. Napište nám, co si If myslíte. you have questions, we'd love to answer them if we A could. pokud máte nějaké otázky, pokud budeme schopni odpovědět, rádi odpovíme. You know, we'll be doing series on a lot of different other things, not only health, but we'll be doing series on about family and children and money and other things. A připravujeme vyučování v série nejenom o jídle, ale taky o penězích, o rodině. So I want you to tak stay dál. tuned with us, A tak zůstaňte s námi. but we'd love to hear from you. Ale nejenom jako diváci, ale velmi rádi bychom taky od vás Thanks for slyšeli. watching, Děkujeme, že jste nás and sledovali God bless you. a Bůh vám žehnej. Bye bye. Naschledanou.